Ahoj všem! Ahoj. Tak čau. Vážení přátelé, to je dnešní poslední unboxing recenze individuálních soch či bist u Honzy doma. A já se tě táži, co to je za bistu v životní velikosti, řekni nám k tomu víc a já zatím zaříznu. Tak je to Daenerys z Herodruny a je to od firmy Vrance V Studio, která se tu dělala dvě věci a zkrachovala, bohužel. Takže jsem zvědavý, co tam jako bude. Je to limitka? Jo, ani nevím. Víš o tom něco bližšího? Ani nevím, možná jo, ale taky je to myslím 50 kusů. Jo. Ale nevím, fakt jo. Dobrá, tak pojďme. Hlavně musím říct, že Honza nad ní přemýšlel dlouho, půl roku, nejdřív ji nekoupil a pak po půl roce už mu to nedalo, tak ji koupil. Fakt jo? Já jsem furt se mi prostě chtěl. Furt o ní mluvil a říkám, ježíš, já bych ji rozmlouval, ať to nekupuje. Ale co to bude, ale, co nevíme. Drž to tam. A já říkám, prosím ti, tak si ji koup, ať máme klid. Ale jinými slovy, na Honzo, jinými slovy, měl jsi takzvané vlhké sny. Honzo, přiznej se, měl nebo neměl? To už jo. Takže proto si do ní šel. A, hele, ono je super, že máš takovýho hodnýho bratránka, který tě vyslovně podpořil. A řekl ti, vole, to. Ne, to je poprvý a říkal, vem radši toho Vandava. Jo? Tak to jsem mu nejdřív jako řekl. Jo. No, tak podívejte se, tadyhle máme teda Artbox. Jinak jsi to koupil napřímo, nebo přes koho? To je taky Johnny. Taky přes Johnnyho, OK, aby jsme věděli. Tak. Tady máte nějaký povídání. Ze spoda je tam něco, mrkněte kluci ze spoda. Je tam nic. Fajn. Takže se tím nemusíme zabývat. No a pojďme tedy na rozbalovačku. Tak, aby jsme vás neošidili tedy od českou rozbalovačku, tak takhle krásně s mašličkou, kterou můžete si rozvázat, ale to dělat nebudeme. Tak tady je nádherná cedulka, řekněme, v duralu či hliníku. A poškrábaná. To je poškrábaná, to je jasný. Mm. Tak asi to někdo do pracek bral, kdo asi neví, co se s tím. Jsou tam vrypy nějaký, no. No, v každém případě máš číslo 4. Jestli vidím dobře, number 4. Takže žádný kulatý. Žádný kulatý. No, tak, tadyhle to zvedneme. Tak, vem si to a tady nám vypadnou takhle tyhle ty dráčci. Peťulo, já ti to taky dám do ruky. Mm-hmm. Vemu zelenýho. A je to takový hodně lehonký. No. Takový, řekněme, pocitově plast za mě. A nejsem daleko od pravdy, je to fakt plastiárna. Jo, to nevypadá ani na rezin. No. Je to takový lehký, že třeba i ty dětský dinosaury jsou těžké. Ano. Z toho dráčika, že jo. Mm. Tak pojďme dál. Tak, kluci, odklápíme. Ale tady někomu vypadl vlas dlouhej, to ti tady nechal Číňan nějaký. Nějaký Číňan. Tak tadyhle, hop. Abyste viděli, jak to tam je balený. Tak pojďme se podívat dál, co tu je. Tady máme křídílko. Hele, to máš, aby ses mohl ovíjet v létě. Když ti Honzo bude teplo, zkus to. Schválně, ovíjej se. No, vidíš, hele, Peťan má další ovíječku. Kaž, zkontrolujte kluci, jestli něco. Jestli všechno v pohodě, tady jsou čepíčky. A ty křídla jsou takový lepší už. No. To tělo bylo takový, tohle jste takový ano, lepší. Ano. Tak, tadyhle se dáme pryč a tady máme dalšího, hle. Tady máme dalšího dráčíčka. A opravdu je to velmi lehký, jako kdybych měl v ruce takový pevný papírový karton, tak zkus to. Co myslíš? Já no. Je to tak, viď? Fakt nic neváží. To lehunký. Tak, jdeme dál. Tady už nic. Koukneme dál. Tam bude base. Ano. Tady máme ještě další křídílka. Musíme opatrně samozřejmě. Tak, prohlídněte kluci a dávejte to tam někam, aby to bylo volně. Jo? Přesně tak. Takže jak vidíte, jsou tady takovýhle přihrádečky a každé křídlo je protilehlé k tomu dalšímu kusu. Tak, tadyhle něco máme. To je base. Ano. To taky lehčí. To je fakt jako, ale to je jak 3D print, ty vole. To je fakt jako, no to, ale to je.
podívej, tady jsou nějaký přechody. To vypadá jako 3D tisk, kluci. Nevím, hele. Tak se docela bojím. Hele, nevím. Asi byla chyba, no. Hele, zatím nebudeme to, když ten brot je daleko, ne? Jak si říkám. Tady na, tady jsou nějaký detaily, Honzi. Tak, já teďkon, hele, všechny ty molitánky pryč a teď tě poprosím, jestli teda Peťu poprosím, jestli by si to vzal, vezmi to takhle ze spoda, pod bradu a opatrně to zkus zvednout, jo? Opatrně dá. Ale bys to je těžká teda. Jo? To je jediný těžký. Tak, tadyhle krabici dáme pryč, počkej, vydrž, já tohle to dám takhle pryč, dobrý. Počkej, ty vlasy. OK, tak. Naštěstí není jako roboty drnatá. To ne, tak sundej to prosím tě opatrně, je to tam nějak nalepený na tom ksichtě, hele, ty vado, ty vado, vidíš to, no to je silikon asi, že jo, jo jasný, tak proto to bylo nalepený, a je to takový nějaký, jako lepivý, víš, šáhni, takový povrchově, hlavně tadyhle v těch místech to je, ale třeba to vyschne, uvidíme, tak jo, pojďme to sestavit, aby jsme viděli, jestli je všechno OK. Ale je to fakt přilepený a jako... Kde je ten podstavec? Pojďte to dát. A tady se to loupe, jako tady to je... To čelo je v prdeli. Kde to vidíš? Ty vole, tady... to se lepí jak svý. No, to je úplně v prdeli. To je jak to bylo dlouho v tom, že jo. Podívej, to má nalepený ty vlasy. Jo, jo. Hele, s tím teď už asi nic moc neuděláš, ale je to na tom ty vlasy nalepený, jo. Opatrně to chce, no, i tady, hele, to je šnavíčko. Hele, dej ten podstavec, kluci. To je tak lehký, že to magnet nebude. Ty vole, to není ani magnet, ty vole. Není, jo. Ne. Hele, to nic nedělá. Počkej. Nebude, protože to je lehký tohle. No, ty vole, tohle je jako fakt 3D tisk, ty vole, tohle. Počkej, já se kouknu, aby to bylo i střední a střed. Ale on to tam ani nepasuje, ty vole. Nikam tam nejde zapadnout, hele. Ne, to je jenom jako takhle, jo. A divný, tam se musí nějak zaheretovat, ne? Plánek k tomu nebyl, víš? Ne. Zkus to otočit z druhé strany. Ne, to ne, to ne, je dolů, to je ten blbost. Protože tohle to by tam mělo, hele, šáhni, tam není ani prolis. Cítíte to? To je rovný prostě, tam není prolis. Ale čekal jsem aspoň magnet, že tam bude. Tohle to bych se celkem jako bál kolem toho chodit, aby náhodou ti to nikdo neschodil. No je, ale je to poničený. Je to lepivý. Lepí to. A to je ten silikon, o kterém mluvím. Že to takhle lepí. Ty vole, já jsem od toho úplně vlepený. Jako, ale to by mě... To by nemělo, nebo jo? Ale já nevím, já nejsem expert na silikon, to se musíš ptát jiných. Já jsem proti silikonu vždycky zaujatý. Tak jo, dáme to dokupy. Ale budu se umejt. Tak vážení přátelé, po urputných bojích a porodních bolestech jsme nakonec dali dokupy i ty draky. A nutno říct je, že je to velmi lehký a přijde nám to opravdu, že to je nějaký 3D tisk. To bude 3D. Je to opravdu lehunký, ale jednoho dráčka jsme vám takhle nechali, abyste viděli, jak se to tam dává dokupy. Jak se můžete podívat, tak... Počkej. Tak se to tam jenom takhle jemně do tohohle z toho zasadí takhle, jo, ale nedrží to tam, jo, jako jsou tady nástiny, že by tam měly být dva jakoby nějaký trny, ale nic takového se tady nekoná, jo. Takže jenom takhle musíte si to držet, aby to nevypadlo. To jsme tady zkoušeli, že jo, s klukama. Takhle. A pak držet si ty nožky a vzít jedno křídlo a druhý křídlo, jo. Takhle a zase podržet, jak byste to naklopili, tak vidíte, padá to, jo? To prostě tam nedrží, takže předpokládám, že někdo to fixoval třeba i silikonem, že si to tam, jako vy, protože jsme u jednoho toho draka tam švišťourali silikon, jo? Že tam někdo něco měl nalepenýho. No a to druhé křídlo, to už je tady vidět, hele. Víš to? Na tom. Jo, na tomhle to už je vidět, že tam už vevnitř někdo, to tam je vidět, tam, že tam je nějaký silikon. Tak, takže to tam je. A teďko vlastně to zasadíte, což je dost podstatný, si tenhle ten podstaveček, velmi lehký, dát těma
čepíkama dopředu, protože se musí to zasadit tak, aby to ona měla, jak Honza správně řekl, vepředu. Je to tak. Mm-hmm. Tak, a zasadit. No a je hotovo tyhle ty dva zasadit do silikonových ramen. Ale jak říkám, hele, podívejte to křídlo, jo, to vypadává už, jakoby sa, no, prostě vypadává samo. Hele, váhu. Já to vám to teda roztočím. Až to k tobě přijede, tak se podívej, jo. To tam dáš a váhu, to křídlo jakoby padá. Tadyhle hrdí ta noha, hele. Jo. Dívej, se to otvírá. Takže to bude chtít buď silikonem to tam chytit, zafixovat, přilepit. Jo. Uvidíte v detailech samozřejmě. Teď máte tu možnost vidět takhle, řekněme, kompletně ten exponát. No a já nechám tady slovo Honzovi, protože on je majitel, takže já hele nejsem políbený tímhle žánrem. Vůbec nevím, o co se jedná, neviděl jsem žádný ten seriál, film? Seriál. A co, jak se to jmenuje? Hrál Truny. Ale neviděl jsem jediný díl, vůbec o tom nevím nic. To zkus, to je fakt. Jo, jsi druhý, kdo mi to říká. Ne, fakt je to dobrý. Taky všichni říkají, jak se to je. Jo, taky si to neviděl. Pro mě je to jako nejlepší seriál. Rozumím. Tak za mě, když teda mám něco se tomu říct. Řekni. Já bych řekl, že ta bysta, jako by ta hlava, je za mě v pohodě, líbí se mi. Akorát, že prostě silikon už, jak ty jsi mi sám říkal, já tomu nevěřil. Ale už to jako nechci, protože teď když vidím, je to prostě lepivý. Je to, že tyjo, doufám, že se to brzo neponíčí, je to fakt takový, já nevím, no, jako líbí se mi to, na pohled je to hezký, to neříkám, je to fakt dobrý. Ty dráčkové, tak to je teda, to, ale, to ne, to je úplně, no, a kouký na nohu, ten padá taky, hola. Ty dráčkové, no to je opravdu to, to je... Tím se moc záleží, ne, ale... Je to lepší. Je to 3D tisk, ale ještě podle mě hodně nepovedený. Hmm. Jo, ty... No, prostě... No to křídlo je i zaprášený, podívej, ty vole. Jako... Podívej, tadyhle ty vrstvy, hele, prachu. Ty vole, hele. Ne, to, už, to se... To už bylo vyndaný jako... tohle, to není to... Za mě. Takže to je prostě katastrofa, ty dráčky tam, to... To je fakt hrozný. To... To je, to líbí aspoň jak z hračkárny, to vůbec, to je úplně mimo. To, já říkám, ta bysta, ta hlava dobrý, ale ten materiál, já nevím, to je, to nevím teda. To je opravdu nechat, jak říkáš, udělat nějaký výko. Výko a popodklop, ale to bude tak veliký, že se s tou poděláš, jo. Honzo, podívej, jak je to veliký. Rozpětí dopředu přes ty draky, jo, to bude takováhlež katule. To ti zabere minimálně 3/4 metru čtverečního, zhruba, jo. No, to je dobrý. No nic, tak Peťo, povídej. Bysta dobrý, akorát jakoby místě má, jsou takový ty bílý fleky třeba na obličeji. Ale jinak ty oči, co říkali, že jsou průser na těch videích, tak mi se dají dobrý. Pusa jako... dobrý, jako by nalakoval, nebo jak to máte, lesk, pěkný. Ten base se mi zdá takovej chudej, ten podstavec. No tak to je vůbec. Takovej je, prostě... To je laciný podstavec. Ani, a jak to na tom drží, jenom položený prostě... Ani magnetní strn. Mohli by něco udělat takový líp. Hmm. Ty draci, to Honza už říkal, ale ty křídla třeba ještě dejme prostě tomu. Já říkám to, já to nechápu, že... Celkem bysta jako v pohodě a tohle zase zbytek. A jako realistický, to je hezký a uvidíme, co to udělá časem, no. No. Tak. A hlavně je tam prostě ten pudr, to jsem říkal, bo co to je. Mm. Jo, to se mi taky úplně nějak... To je kvůli tomu asi, aby to nelepilo, ale tadyhle na tom čile je vidět, že už to tady tak jako je nějaký popraskaný nebo něco, nebo minimálně... Proto mám z toho strach, že prostě jako hezká je. Nebo opravování mi to přijde, jo, protože tady na to jako... Ale bojím se, že už to je prostě... No, tak teď si řeknu já, vážení přátelé, já vím, proč silikon nechci. Ale byl jsem si 3x mýt ruce. Třikrát jsem si byl mýt ruce. To nechcete, to lepí opravdu, to si jenom tadyhle dáváte ty draky, protože jsem tím to tam nějak, kluci mi drželi ty draky, dali jsme to dokupy, viď, a jsem to tam dával. Takže to lepí, fakt jako to nesmíte, jo. Ale, co se týká obliče, hyperrealistický, super. To vypadá dobře, oči vypadají dobře,
Já ty silikonové facey, bisty, všechny vidějí, nebo takhle, vizuálně vypadají dobře. Vypadají opravdu realističtěji. Ty tu herečku tam vidíš. Tak, vypadá to realisticky. Ale když se pak zamyslíte, že to budete mít v domácím prostředí, tak je to velký špatný. To jo. Za prvé, jestli to tady necháš prostě v pokojíku, tak veškerý prach, co ti tady bude proudit, tak za rok si můžeme říct, jak to bude vypadat, pokud to nedáš po podklop. Jo. Hmm. Druhá věc je, jestli se to dá nebo nedá omývat povrchově, když to teď takhle lepí. Jestli to vyschne, nevím. Co se týká teda tý bysty jako takový, je těžká, masivní, nic proti, dobrý, pěkný. Vlasy super. Bez profilu, jo, vlasy, jo, to z profilu vypadá úplně tak. Jo, to... Hele, vypadá to fakt živě, že jí můžeš dát hudlaná a holka se rozčervená, jo. Ale ten zbytek, to nechcete. A teď to nebudu, nechci to ani hejtovat. Tady kluci se vyjádřili i bez mě. Podstavec, nějaký laciný 3D tisk, shit, ty vole, za mě. To je úplně, ale já si nebudu dát servítky, to je bakelitová sračka. To budeme muset něco na to udělat. Jo, to je prostě... To je fakt úplně jako... Hele, ani tam není trn dotčení, to může jít, to je prostě jenom, prosím vás, lehonký bubínek z 3D tisku, jasně vidět. Položený a na to ta bista jenom takhle, ta těžká masivní bista jenom položená. My jsme očekávali, že tam aspoň bude nějaký magnet z druhé strany, který to k tomu přisosne. Jo? Takže nebo když tam byla aspoň hrana. No, přesně, který to zapadne. No. Ale když to vezmete, podívejte se. Já nechci, jo, to prostě... Hele, to nechceš kolem toho úplně jakoby zavadit. Takže to je jedna věc. Base velký špatný. Ty draci, o tom bych se asi ani nevyjadřoval. Až vám ukážu detaily, to tam nikde nesedí. Ty draci jsou opravdu laciný, levně vyhlížející. Já to chápu, že to staticky asi muselo tak být, že jo? Aby nebyly těžký váhově, jo? Aby se nevyvrátili. Ale zkrátka jako nesedí tam ty křídla, což vidíte sami, ani v těch nohách to nesedí, otvírá se to, jak s tím zamáváš, obáváš se, aby to z toho čepíku nevypadlo. Jo? Jinak za mě jako to pozitivum bylo řečený, ten face, ta hyperrealističnost tam je, vlasy jsou luxusní, to ano, oči parádní. Co se týká obočí, řáz, perfektní, super, pusa, tyhle ty ústí do nosu, prostě všechno brada, to je moc pěkný. Tak pojďme se podívat na detaily této bisty, která je z toho silikonu. Tak už když jsme to rozbalovali s klukama, tak vlastně ten, řekněme, igelit přes ten obličej, co byl, tak tam byl nahemovaný tak, že to nešlo skoro pořádně dolů. Ale podívejte se na tom čele, jo, to je to, o čem se bavíme, tady to inkriminované místo, který jsme si všimli, je jako kdyby dostala moň, jo, jako kdyby dostala po hlavě. A nevím, jestli toto video zabere, jo, ta druhá půlka čela to nemá, to je v pohodě. Takže je otázka, jestli si s tím teda někdo nehrál, třeba z toho studia, fakt netuším. No a tadyhle ještě vám ukážeme ty dráčky, jo, proto já jsem tam vyloupal jsem tam z toho draka tadyhle ty silikonový, tadyhle ty, prostě to natáhnete, to jsou silikonový zbytky, který vlastně fixovaly tu nohu nebo ty nožičky a křídla, ale jinak to tam ani nedrží, jo, podívejte se přes tu páku. Takže ať děláte, co děláte, když tohle to by se zalepilo, to už nedrží. Je opravdu jako fušeřina, jo, musíte si to takhle držet. Tak vlastně pak ještě máte tadyhle i z vnitřní strany, podívejte se, že ani nohy nedrží, jo, to tam dáte a nedrží. Prostě je to opravdu jakože hodně laciná šitka za mě, jo, já nevím, jo, a ten base, tady já vám ukážu detaily, tak opravdu tady si troufám říct, že to je nějaký prostě 3D print, ale třeba se mýlím. Tak kluci, povídejte, co no, si o tom myslíte vy za vás, ať je víc názorů. Já to čelo, je to poničený, no. Je to tak. Já jsem na to koukal a nevím, jestli to tam někdo chtěl zamaskovat, ale prostě je to zničený. No. Netuším. A myslím si, že tohle je normálně fakt monoko. Jako. Jo. Já jsem nekoukal na to úplně, ale to je normálně zapudrovaný něčím. A to je problém. No, rozhodně to vypadá, jak kdyby byla malovaná elfka, jo. Trošičku jako v tom místě. Jak tam byl vevnitř ten
ten silikon. Ten silikon, tak tyjo, nevím. Ten tam byl, někde ale to, já se domnívám, že to muselo být někde vyndaný, ale je to fakt můj názor jenom, nemusí to tak být. Podívejte se, já to jsme tady už otřeli, ten prach na těch křídlech, to tady evidentně vidíte, podívejte se. Jo. Tadyhle prach všude. Jo, to je všude, všude prostě je to špinavý. Tady taky. To otřu a prostě... Nevím. A hlavně to... Říkám, ty draky bych ani třeba neřešil, ale tady je problém fakt to čelo, ten monokl, nebo co to tam má udělaný tím pudrem. To je opravdu zničený prostě. Jinak jako ta bista jako taková je fakt jako pěkná. I ty vlasy, je to slušný. Ty dráčci, to je jako děsběs, jo, nedrží to, musíte to opravdu fixovat a spíš bych asi doporučil, pokud si to někdo nechá ve sbírce, tak to slepit. Ale ne černým silikonem, to jako si myslím, že to je jakoby prasárna, ale dá to průsvitným prostě transparentním silikonem a ne tímhle s tím černým prostě, jo. Něco jako bitumel. No a tadyhle, jak říkám, vidíte to, prostě nedrží to, jo? Ani ta haxna tady, prostě se to otvírá, ať to uděláte s tím, co chcete, tak to prostě nejde. No takže to asi takhle v těchto detailech, já myslím, že asi nemá cenu víc o tom mluvit. Viděli jste na videu to, co jste viděli, a jak si o tom obrázek udělejte sami. Tak pojďme na rozlučku. Tak vážení přátelé, to je z této recenze o této bistě hyperrealistické, silikonové, s těmi, řekněme, asi vadami, všechno. Ještě nutno říct, že je k tomu tadyhle takováhle destička, která je taky poškrábaná, vážení přátelé. Já vám to ukážu, to jsem tam předtím nezabral. Prostě jsou tady vrypy. Tadyhle, potom ještě je to jakoby pod úhlem, tadyhle nahoře. Takže ono asi to studio, ty si říkáš, že zkrachovalo, viď? Jo, já jsem koukal, že prostě už nic nedělá. Jo, je to prostě poškrábaný. Tak víceméně je otázka teda, jestli ten jejich výstup toho studia kvalitativně byl dobrý. Ale holci narazil asi na špatný kousek. Takže řekni si poslední slovo, jak už jsme dělali u všech recenzí dneska. Takže řekni celkově třeba hodnocení, jestli chceš. No tak já jsem teďko jakoby... Rozhozený, rozumím. To čelo je fakt rozbitý prostě. Rozumím. Jsou tam i prostě nějaký odlučení, takže to je jako podle mě problém. No. Jsou tam prostě nějaký odřeniny na tom. Je to, a úplně jako to někdo tam kytou, nebo já nevím, jako to, takže jako těžko jsem říct. Z toho jako docela špatný, no. Rozumím. Tak povídej ty, Peťo. No tak já bych řekl, jakoby ty bystě jako podoba ty herečky tam je, takže jakoby to, ale to jak říkal Honza s tím čelem, tak tam je ta chyba, ty draci ani zmívat už nebudu. Ale tak to hodnocení bych dal asi, když nebudu brát ty vady, tak bych tam dal tak 6-7, no. 6-7. Jo. Když nebudu brát ty vady, já budu brát tu bistu čistě bez těch doplňků. Rozumím. No, já tady hodnotit nebudu, protože já jsem zaujatý silikonem, takže ode mě to kluci nechtějte. Mně se líbí samozřejmě, jak se jim podařila ta hyperrealističnost. Ty oči se mi líbí se mi celkový to, ten pohled. Ale jako schazují to kompletně ty draci, schazuje to ten podstavec lacině, úplně nechápu. A nejvíc prostě na té kráse, přesně jak to, když říkal... Když si vemeš, koupíš nějakou bistu, nebo sochu, dejme tomu sochu spíš, máš ty podstavce něčím pěkný, opracovaný. A tohle je jako když udělám doma na koleni, nebo někdo tamhle vidí. Tohle je opravdu jako fakt slabostěná záležitost. Že by to mohlo být aspoň fakt dřevo. Jo, aspoň masivně. Já jsem viděl ty videa, tak jsem myslel, že to je dřevo. Rozumím. A je otázka, hele, někde jsem slyšel 25 let, životnost toho silikonu, a že je dobrý, ale jestli to tak je, nebo to vydrží díl, hele, záleží, jak máte vlhkostní podnebí doma,
teplo, zima, vlhko, větráte, nevětráte, to má na všechno vliv. Jo, ale říkám, pro domácí využití si myslím, silikon není úplně dobrý z důvodu právě toho prachu. Pokud to nedáš po podklop, tak já prostě bych do toho, já za mě nešel. A já to říkám každým, kdo se mě na to zeptá. Jo, a je to můj názor, nikomu neberu ten jeho. Rozhodně souhlasím s tím, že to hyperrealistický. Ano, o tom žádná. Jako kdybys měl tady utrženou hlavu té herečky. To jako ano. Ale co to bude dělat ten prach při otevřeném tom v domácím prostředí, to je otázka. Nic, hele, já myslím, že jdeme od toho, v každém případě recenzi jsme vám udělali. Já myslím, že to je všechno, tak se s váma rozloučíme. Byla to poslední individuální recenze a byl to takový, řekněme, Honzi hřeb večera. Já jsem to tušil, co chtěl jako poslední. A já mu říkám, dáme to jako první, ne, Honza, chci to jako poslední. Já říkám, jak myslíš? To bych byl naštvaný celou dobu. To asi jo. Že to bylo fakt naposled, jako bych to věděl. Ale Honzo, stalo se. Prosím tě, stanou se věci, jsou řešitelné, jsou opravitelné, nic není ztracený. Ale ano, veme to trošku tu radost, ale já si myslím, že všechno se dá řešit. No nic, rozloučíme se. Mějte se krásně, kolegové a kolegyně sběratelé. A zase někdy příště u nějaké recenze. Ahoj! Tak ahoj. Ahoj.